našemu dědečkovi, našemu otcovi, našemu příteli, aby mu to sloužilo dál těch 80 let ještě navíc. Myslím, že je vypadá dobře. Ať žije. Vážení, dovolte mi, abych vás přivítal na dnešní dní 80. A děkuji za to, že jste se zúčastnili také denně. Děkuji moc a prosím vás, objednávejte na co máte. Děkuji vám. Předáš ještě pozvalo a musíte vychodit. Já to ještě připravím. Já to nechci řešit, ale tam byla jiná důležitá věc, co mezi námi bylo a to se prostě stává někde. Asi popovídáme. Jasně. Ale něco přišli k tomu bavit. A je to nejdůležitější. Škola. Jemně. No, taky jemně. To jsem já. To bych zjel. Ano. Ale to se budu pořád koupat. Jo. Jo, aha. Máme tam tátu. No, Jak to mám vzít? To ještě ještě bych vám prosím vás chtěl něco říct. To je taky důležité. Sedí tady mezi námi taky člověk, kterému dneska taky narozeniny, ten samý datum jako já, je to můj zeťa Luboš. Já to taky uletě, a vypadá dobře, a říkám, Luboš vypadá dobře, no. Ty jsi dneska těšila hodně. Takže to jsem nevydržel tak dlouho. To já musím hledat, co ty. Prosím vás, ještě odkudám něco, máte nějaké gratulace tady písemný, tak jak to přečím. No máš to, ty to máš v balíčkách. Já to mám doma. Já to mám, no. My to máme, jak ty to přečte. No, maminka začíná první. No. Já poslouchám. Milí manželi, Na vás. přejeme ti hodně štěstí, zdraví, lásky, mnoho příjemných překvapení a ještě více naplněných snů a přání. Významnému životnímu jubileu. Manželka Jirka a syn Zdeněk. Je to Hodně štěstí, zdravíčka, po obědě džbány pivíčka, velkou dávku pohody, balíku dobré nálady, mnoho věrných přátel mít, smíchem si chtěm nešetřit. Přeje Hanka, Luboš a Deniska, máme tě moc rádi taky. No, můžeš. Jak ve škole Utíká to, už je ti 80, ale stále vypadáš a myslí ti to na 60. My ti přejeme, aby ti to vydrželo a dočkal se z toho, až budu spinděvat vnoučata plnoletá.
To ti přijdu do nás. Ty jsi měl taky to, Budu muset dát, bohužel. To se nedočkám. Jako tvoji vnoučata, jo? No samozřejmě. Jo, tady máte, jste o tom mluvili, jo? To je za dlouho, no. Jo, nestereotyp, jo? Podej mi to. Ještě mám srdčku jedno. A pivečko? Blahopřání. Jo, tak to já ne. To je, Je to tady už jo, ale to je od dětí tvojí Je to sestry. sestřenice. No, jo, tak od sestřenice. Tak 80. narozeninám. Dnes dostáváš se k zajímavějšímu místu v knize života. Když k 80. listu musíme ti ale něco přiznat, na tobě ta léta nejsou poznat. Proto nejen dnešní den oslavuj, je přeci stále důvod, proč se smát. Když chceš, pořádně se zaraduj, to tě recept, jak být dlouho živ a zdrav. Přeji Brožovi a Zdenka. Jo. Neznáš? No, jasný, no. Mám tady opravdu otevřený dveře, vám to No. A když vidím to levy, tak olej si přinese svůj. Já ne, to byl já vždycky se všechno za přerušení, na to přijdu, tak to je taky. Tak posmínáme zatím, tak vidíme. To by si bude dneska hodit. A zatím A už má? Aha, jdou. A nevíte, dejme kde. No. teď skočím u kroupu a začínám. Kde? U kroupu. Pojď se tam na to. To se nám tady. Možná to bylo na počítači. Bylo to letos nebo oni? Loni to bylo, loni. Oni se nám nastoupil září. Takže někdy No, ale to jsme... se nám byli srpnu. Ne, A jak to dělat? Ale červená budova na to. Jsem měl ty koupce na to dělat. Ještě bylo ještě všechno se Ne, my máme návštěvu, protože kolega s ním tak já s vámi posedím a já tě Martě tak jak si to muselo měli nebo tak jsem To si usiluje, oni jo. mám Martě, že jo? A oni jsou taky organizaci nebo 18 hodin podobný. Já bych neřekla. Já jsem jich Já jsem sem zajížděl, tak jsem tam kecnul nějakou autem. Celý zadek má Vycnul do pryč. auta, prej. Tak to máš vyřízené. Celý zadek má pryč a nějaký chlap hned tam kloupil páčem do oka. Ale soukromý kohy. Tady je místo. Já tam dělám. Ale jo, všichni. Teď jsem dělal krupu a kručil jsem. Ale dobrý rok se to jmenuje, to bylo šťastné. Prosím vás, já vás představím ještě jako synovec
Jirka Vecko, Mladý chlapec. mladý chlapec, ano, má mladou ženu. On fotě na ty ženský ještě. Jo, takže... Viděl jsi, jak žena hned zajiskřil ve vůči. A je to moc hodný člověk. Přesně dáváš. Že jo? Ale si poslušný. Ale já jsem si sem necpal, teda pro jistotu. Já taky. Dám si k pití jemně pevnou vodu. Aha. No tak to je ještě mladýho věku konečně. Já si například něco vyřídím. Je to bez, protože se z toho dožila, ještě toho máš před sebou. Víš co, já si pořád říkám, zvlášť teď, když jsem věděl, jsem se říkal, je to dobrý, já to Zbyňka furt musím dohánět. Ať je tu ještě dlouho. Tak Zbyňo, co bys doporučil? No jo. Teď jsem teda u nadpisu nebyl, Ale začal si dobře. Před chvíli přeskočím. Tak město tomu soukromníkovi hotel pronajme i většinou. A on bude mít právo to dávat do pronájmu. Děkuji. Můžete pivo. A Eva neví přesně, jestli bude to soukromník zařizuje celkem 3 hospodice, protože on má potkává na Štěnicích takovou hospodku a chce ještě Cezara. Tak jsem to od něj slyšel. Cezar už vyhrál výběrový řízení. Co? Cezar už vyhrál výběrový řízení. No tak výběrový Já vím, že to musel je vyhrát. tak odmáte, jo. Pokud ty děláš, jak by nic nevěděl, jak se dělají výběrový řízení. Já to říkám, jako to je všeobecně, jo. Oni to všichni věděli. Ale tak nechci se. No jo, no, tak to víš, Je složité, že se tam v tom domu. Ale tak pozoru, tak jsem že nejsem viděl, že to slovo. Tati! To byl zvuk, že jsem se, že z toho něco vyskočil a praskne mě to přes kopí.
Prosím, rušky sebou. Cože je střídavka, špinavý blok? Takový jako by Jo. A to je zralé, jo? Má černý masky. Šupík se. Na druhou stranu. Jo, ale ještě když to bylo VSV, Baláš, střídavka, Pavlíček. Zahájení lázeňský Jo, už mu vybráme. Jo, už taky. To je divný, jo? Ona se dá strapačky. Já mám šťouchaný brambory. Já bych taky potřeba šťouchaný brambory. Lepší šťouchaný brambor, než šťouchnout do voka. Struh, postarší Šťouchaný bramborem. No, se dá ještě dělat. No. To je velký výběr, a mě taky moc. Musím tady na to Já jsem testový Mexikána, že já potřebuji takový divný žaludek, jako stále to Někdy je to zapečený. opečenou bramboru. Třeba opečenou. Děkuji. Chtěl jsem se dát bramboráč. Když vám to půjde. Ještě nic nemáme, takže musíte Tak ještě počkat. vydržte. Já jsem zeptal, bramboráčky nejsou nabídce, máte náhodou, nejsou. Tak já jsem to steak Mexikána, s těma nelitama. Tam je to Mexiko, tam je to je třeba pečený dánometru a pod tím je jakoby směs, fazole, ty složice, je to pikantní. Tomu bych možná udělala radši než abyste není tam, nebude tam moc máčka. A to budeme třeba trošku máčku. Budu dělat trošku máčku. Ani zvláštní máčku, ale máčku dlouho. Nebo tu směs brambora. Až to dáte brambora, tak si směs jako to přijde. Já nechám dělat bramboráčky nějak. Ale bude to dlouho trvat. Mají tam to hodně. Ne, já to mám od rodičů zakázat. No jo, to jsou ty maminky. Opera médium. Klidně Jiskinkovi pozdravuji všechny, ale Ale bude to vykončit. To povědět. Já o tom no, myslela, že máte velice. Tomu si sofičky nemáš prejít. No, to je jedno.
něco přírodního. Přeci nebo vepřový. Granolky opečené granolky. Já jsem kolem 70, ale no není to moc, ale je to pět. Pak 75, říkal jsem, ještě může jet, no ale mezi námi ještě jsou zářici zrovna ten soused, na zahradě, byl jsem tam nějak z jara, koncem března nebo tak nějak. Takže je dobré, jo? No, vrátil se zrovna z mostu nějak, Máňa mi říkala, že se vrátil. Hlavně mi připadala jako docela dobrá, že má taková jakoby zvědavost. Jinak mi připadala dobrá. No, já mám ten Mexikán na zbrambiračku. Děkuji, Denisko. Děkuji, pane Tozavadlo. To je kuřecí pátek přírodně dělané, jsme to novou omáčku, je k tomu uvařená brokulice, a na tom je půlka hermelíky, nebo takový kolečko hermelíky. Musíte zdravit. Já si to dám asi taky ty bamboračky. No, tak jo, mě se hezky. Těma bamboračka to zlepšila, jak je nejední moc. Já si jedno ještě nechám. Pak se ještě pláčí. Takže by vážně Ne, děkuji. Já jí do toho nekecám a ona spíš na mě. Hlavně tam je takový místo na zemi. My jsme tady spodek měli Ale tím potom
Teď tomu dávám nový kosmiček, no a moje filmy to nepočítám, to je spočítám. A tohle Čekám, který upustím mrne. Šest